Ahoj Jolanky, krásné dobré ráno, doufám, že už jste taky jako na perkách, určitě jste zase vstávali hrozně brzo, viď, jste tě chtělo, tak jo, tak se zase jdeme trošku rozpárovat. Pojďte, dneska nejdem rovnou sedět, jenom se trošku rozvědujeme chvíličko, zapojíme si v kotníkách. A pojďte mít pocit, že do vás je trochu elektrika, trošku rozklepeme ruce, vytřeseme všechno, co v tom těle zase nepotřebujeme, pojďte nahoru třesu a zkouším pořád trošičku plácet těma patama na tu podložku. A občas zjišťuju, že jak nastavím ten svůj úžasný stojánek na tu kameru, tak na mě úplně jako není vidět na ty nohy. A nebo zase mi možná otečou ruce z obrazovky, tak potřeboval bych něco větší barák a to už se neklapne. Tak, pojďte nadechovat, vydechovat. Doufám, že mi to odpustíte a spokojíte se s tím, co máme, jak to daleko můžu mít. Tak, ještě nadechuju. A pořád patičky jedou od tu zem. A ještě nádech. Ještě jedu. A ještě klapu patama. Maličko zpevním zadeček a chviličku to vydržím. Hluboký nádech, výdech. Tak. A necháme ty ruce. Nechte ty ruce jenom protáčet. Pojďte pomalu jedno druhé koleno, zase kdyby si chtěl k tomu sednout, můžete, ale pojďme jděte ruce nahoru, dolů, nahoru, tyhle pořád, jo. Ještě rozproudíme celé tělo, zašlapem si, zvedej kolena jedno druhý, úplně jednoduchý. Tak, zase ještě točím, dlaně nahoru, dolů, dlaně nahoru, dolů, dlaně nahoru, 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 dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, ještě protáčím, 4, 3, 2 a zkusím zůstat sem vedle žile, nechám dlaně vytočený ven, ať máme hezky otevřená ramena. Pojďte zkusit zvednout jednu nohu a zase stojnou dopnu. Kdo bude potřebovat se ta žile držet, klidně se držte, jo? A jenom ťuknu do strany a vrátím. Jenom vytočím kyčel, vrátím. Zkusím zase ťuknout špičkou na to žili. Kdo se potřebujete držet ta žile, držte se. Kdo se nepotřebujete držet, udržíte balanc, držte. Ale pozor na stojnou nohu, ta chce být hodně spevněná. Ať tady nerotuješ v kyčle ani v koleni. Tam si ten klouby všechny zcentrujem, zatlačím chodidlo do země a jenom ťuknu, vrátím. Hezky aktivujeme zadeček, stehínka si ho ťuknu, vrátím. A pojď pomalinku elegantně tu nožku vypadnu na tu židli, už se držím, ruku nechám na té straně a pojď maličkej mít. Pozor na to, jinak ta noha nejde před to tělo. Když tak si posunu tu židli, anebo to tělo, takže nestojím tak, abych musela nějak se kroutit a vystrčit zadek, jo? A ta noha je v jedné linii. Maličko můžu natočit to tělíčko šikmu do rohu, držím všechno zpevněný, můžu se držet i ta židličky a malinký mít jedu, dýchám, napínám nožičky, pracuje trošku šikmý bříško i ta noha a my se teď trochu pomůžem. Jdu k židli, kdo potřebuje vždycky opřenou o tu židli, kdo nepotřebuje nechat ji vzduchu a nahoru, dolů. A přidám si zase tu páži. Jo, bude pracovat šikmý bříško a bude pracovat i ta noha. Jo? Stojnou si můžeš jemně povolit v koleni, ale nechci s ní moc hýbat s tou stojnou. A zvednu, povolím, zvednu. A jde takový pohyb, jako když chci přes hlavu tou rukou až k té noze, jo? Když to nejde nevadí, vždycky se tam nohu odložím klidně a jdu tak vysoko, jenom jak mi to půjde, jo? Když to zvedneš zase 1 cm, nic se neděje. 4, 3, 2 a uvolním. Jenom pojď ťapty, takovej tepíček dopředu a ruce taky strkám, co u sebe nechci, to si odstrčím. Tak, a můžu řekla ťap, a kdo zase zvládne tempo, jde takový malý nůžky pravou, levou s těmulenýma kolínkama. A dýchám a podstrkám hlubou nahoru ke stropu. Jo? Dýchej. A jenom špička, kdo by u toho zase chtěl sedět, může u toho cviku sedět. Ještě pojď a trošku zrychlím. Kdo může utíkat, kdo nemůže, šlape si na místě. Kdo může zase trošku popoběhne a pořád odstrkávám. Roztahni prsty na rukou a ještě trošku odstrkávej. A pojď trošičku, dejchám, jo? Ještě strkej. Můžu šlapat na zemi nebo sprintuješ, jo? A sprintuješ, prostě běžíš.
decentně, potichu, dejcháš, dejcháš, povolím a jdu na druhou stranu. Já ještě šla potichu, já mám štěstí, mě dítě dneska ještě spí. Tak jo, půjdem na druhou a se pojď srovnat. Vytáhnem ty ruce, jedna, druhá, zvedám nohu nahoru, dechám. A co nejvíš ta noha, ještě pojď ty ruce, kdo potřebuje hlout, jde jenom jedno, drží se, jo. A zastavím dlaně nahoru, otevřu hrudník, vytáhnu se z pasu a jdu odťuknout, vrátit. Kdo chce, drží židličku, jo, je taková jistota. Ťuknu, vrátím, ťuknu. Kdo je menší a neťukneš na židli, nic se neděje, vytáčí nohu, jo. Dýcháš, šup. A ta židle je taková pomůcka, takový ten váš trenér, že tu nohu zvedáte maximálně vysoko. Pozor na to, tu stojnou sklidňu, jo. Já mám třeba horší stabilizaci na pravé noze, tak si víc hlídám, že tam cítím, že ta noha chce dělat nějaký pohyby, který tam nepatří. Vnímám bod pod palcem, pod malíkem, pod patou, hodně to chodidlo tlačím směrem do země. Věc mi vrátila i kyčel. Po ránu pěkně tam, kam patří. Tak a se dám nožku přes nožku elegantně. Tak pojď vytáhnout druhou. A jenom zvednu, povolím. Napínám tu nohu, zvedám, povolím. A pojď maličko protáhnem. Protáhnu, jo, rovnou jeden. Je maličko protažení v zádových svalech, v šikmých břišních svalech. A na té druhé straně zaskuje to posilování. Na jedné protahuješ, na druhý posiluješ. Jedem. Výdech a výdech a výdech a výdech a ještě zvednu, povolím, ještě zvednu, povolím. 4, 3, 2 a zůstanu, chviličku vytáhnu, povolím. Tak a zkusíme jít čelem k židli, klidně se držet a jenom vytáhnu nohu, zvednu. Vrátím, jo? A zase ta druhá ruka otevře, ať něco dělá a vytáhnu se z pasu záda, jo? Položím, zvednu, dopnu, zvednu, položím. Když nemůžeš tam vysoko, holci to jeď mimo židle, ale zkoušej být na tou židličkou, ať trošku makaj ty nožičky. Jo? Zvednu, napnu, zvednu, povolím, zvednu, napnu a zvednu, povolím ještě, zvednu, napnu, zvednu, vrátím, zvednu a držím. A teď jdu nahoru, pojď na tu židli, když to půjde, aspoň na chvilku, jo? Když tak si zase nohu můžeš pokládat. 4, 3, nezakláněj se, srovnej záda, au a povolím a na druhou, jo? Rovnou pojď, ano, neotočíme to, jak vám tam trčí ta druhá ruka, tak to máme teda vyrovnaný. Když se náhodou na to vzpomenu, vejď na ty strany taky. Držím dlaň, otevřu hrudník, zvednu nožku, vytáhnu ji nahoru, zpevním se, dopnu, krčím, povolím. Krčím, dopnu, krčím, povolím. Na tři doby, hop, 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 nahoru, dopnu, nahoru, vrátím, nahoru, dopnu, nahoru, vrátím. Nahoru, když nejdeš zase tohle tempo, nic se neděje, zkouším. Nahoru, dopnu a nahoru, vrátím, vlastně makový bříško, nahoru, dopnu, nahoru, vrátím a ještě nahoru, dopnu, nahoru, vrátím. Pojď ten tepik, tepik, uvolni se ty ruce, strkám, ukážu z profilu, takhle takový jenom takový to zahřívací. Ťuknu a můžu zrychlovat, jenom špička, špička, potichu, kdo potřebuje u toho zase sedět. Klidně si sedni a dělej si ten tep sedím. Když to půjde, zase zrychluju, můžu jenom pérovat. Rozvládná se zrychluje úplně, jo? A strkám, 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 strkám. Podívej, zkouším dopínat i ruce. Dopnu, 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 jo? Maximální dosah a maximální tempo, který vám zrovna dneska jde, jo? A pojď ještě poproběhnem. Dechám si a jedu nožičky, mám pořád špičky rovně a ještě vydržím 8, 7, 6, 5, dneska vás moc neposlední, byť? A je sobota, no, tak ještě jsme spali. Tak hodla se to musí být zabrat. Povolím, já jsem se radši hlavu měla včera,
Ať nemám zase u vás masný culik tady, když už mě pořád musíte pustit hned po ránu do vašeho nějakého monitoru. Tak pozor, jdeme na to židli zase tak, aby jsme se vešli a opíráme lokty. Já jsem dneska z druhé strany, ale to je divný. Tak, pojďte zase ramena nad lokty, všechno zpevním, dechám si, jo. Pojďme jenom trošku protáhnout dolů nahoru. Zase dobré židli mít ukotvenou. A když vám teď podjede, tak bychom tu sobotu mohli taky strávit s rozbitým nosánkem. A pozor, nechci se kulatit. Výdech, nádech, ani se nechci prohybat, jo? Jenom trochu protáhnem ty zádička. Nadechuju, vydechuju, zpevním se, vnímám to, že se neprohybám v bederní části páteře. A zastavím. Zkusím chvilku vás vydržet. A do strany tep, do strany tep. Jedna, druhá, když to půjde, jo? Tepik, komu bude zase trošku zrychlý, ale nechci moc hýbat kyčlem, pánví. Nadechuju, vydechuju. No, nechci moc hýbat ničím zbytečně navíc. A zase kdo chce, ještě zrychlí a běží, běží. Kdo nechce, dělá si tepíky, kdo nechce ani tepíky, jede si to, že jenom drží v tom prkyně. To známe, od sebe k sobě, stop, držím, 4, 3, 2 a povol. Tak, pomaličku vyrolu, na chvilku sedím, jo? Sedíš. Vytáhnu se z pasu, stáhnu ramínka, napoj od sebe k sobě tady. Toto jsme teďka jeli vlastně nohou, možná jste jeli v té pozici prkna, v tom tempu vypadala takhle nějak ta varianta, že tepu jeden takový stadu krok, od sebe jdu k sobě, jo? A se pojďte přidat paže. Jinak něco dělá ta horní polovina těla. Od sebe. A se zkusím trochu zrychlit, od sebe k sobě, jo? A když to nejde, zase nic se neděje. Jedeš si pořád pomalu od sebe k sobě, jo? Sobě, od sebe. Tak, a zase zvládne, je tempo od sebe. Kdo zvládne, přidá i paže, když nejdu ruce, jeď si jenom nohy. Ale aby to bylo takový postupný, od sebe k sobě. A teďka pozor, střídám i ty ruce. Když to nejde, ruce nevadí, jo? Nechám pak ty ruce zastavený, kdo zvládne. Nadlehčí se zase na tu žiličku, jedeme. No, někdo ten krok zase budete znát od sebe, jedu bez rukou, ať vás nematu, od sebe, jenom se trochu v teple zase ještě, jo? Od sebe k sobě, jenom se dneska snažila co nejvíc, aby mi to zabíralo i ty nohy, jak na ně vidíte. Možná zase říkám, nevejdu si tam občas ruce, ale jo, dneska dávám nějak nahoru. A 4, 3, pojď ještě 2, 1 a hačí. Tak, hačí, jdeme na špičky. Vytáhnu se z pasu a zkusím jednu nožku jenom zvednout, druhá nožka elegantně na špičce, vytáhnu z pasu a druhá. A my dneska půjdeme výdech, nádech. To bříško trošku obráceně, místo toho, abych zádama couvala, já se budu tady přitahovat k těm nohám, jo. Já si jenom nastavím, vidíte, co dělají záda. Takže klidně jeď, jo. Balím bříško. Balím zádička a snažím se dostat kolínko směrem k hrudníku. Jo, tak jak zvládnu. Jako když si tady chcete šáhnout na paleček u nohy. Kdo chce, tak tam může i šáhnout, zkusím. Vytáhnu. Když to zase nejde v tomhle tempu, nevadí. Jedeš takový tempo, který zvládneš, jo? A když se došáhneš na chodidlo, došáhneš se třeba na kotník. Nevadí, jo, je tam trošku protáhnout ty záda, ale zároveň bude pracovat břicho. Kdo zvládne, tak se tomu protáhne do dálky. Už je to takový výživnější na protažení zadní strany stehen. Takže když nemůžeš, ještě není ta flexibilita. Nic se neděje, jdeš pokrčenou nohou. Zvolte si variantu, kterou zvládnou vaše záda a zvládnou vaše zadní strany stehen a břiško. 4, 3, 2, 1. Já jsem slibovala, že do toho dneska mám trošku protažení. Zkuste rovnou tu nohu protáhnout, když se potřebujete opřít o opěradlo, opřete. A pojďte stáhnout ramena, no přitáhnout tu nohu, k
kam vás to pustí, vytahuj se z pasu, když nejde napnutá přitáhni, aspoň pokrčenou dýchej. My do toho trochu zapojíme to posilko, držím, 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 dýchám, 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 když to neudržíš, nic se neděje. A povol, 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 a pojď druhou ještě trošku protáhneme, tak blízko, ona teďka zase jak bude trochu prohřátá, tak to bude trochu lepší. Na se můžeš ji nechat mírně povolenou, anebo ji dopnu. Tak, aspoň zkontrolujeme, jak jsme na tom s tou pedikurou. Tak a povolím, uvolním. A pojď na chviličku uvolnit dolů, nevěsím. Tak, úplně uvolní hlavu, šilní svaly. Nadechuju, vydechuju. Tak, zase zvedneme a půjdeme ještě na chviličku dolů na zádech. Já to dnes přinastavím, ať na mě dobře vidíte. A dáme si tam nožičky, jo. Pojď pomaličku dolů, taky vidí příjemný. Tak ten můj styl posazování nebyl zrovna elegantní. Opatrně na záda. Tak zkusme zase položit zádička, ještě dobrý. Hlavně nemusnou, nezavírat oči. Zkuste jenom nadrčit pánev a povolit, jo. Já nazvednu pánev, povolím. Nadzvednu zadeček, povolím. Nadzvednu, no zaberu stehínka, povolím, jo. Zkusím nadzvednout, povolit. Nazvednout, to se stačí malinko pár centimetrů, jo. Kdo je v pohodě, může ho trochu odsouvat, a může zkusit jít dál, jo. Tak a zkusím zvednat ještě vejš, někomu to možná bude i příjemnější. Zvolte si variantu, kde vás nebolí zády, zaberu, povolím, zaberu, zvednu, stáhnu zadek zase, jo. Stáhnu zadeček, povolím, stáhnu zadeček, povolím, i bříško stáhnu. Tak, zkusím zůstat nahoře a pojďte zkusit, kdo zvládne jednu nohu nahoru. Jo, pozor na to, ať se mi takhle nevyklopí pánev. Furt jsem těma kyčelníma kostma v jedné linii a pomaličku vrátím. A zkusím druhou, když to nejde jenom výdrž nebo kdykoliv povolit. Jedna, držím, povolím. Druhá, boky nepadají, můžu si pomoct rukama. A jsteš tak vysoko tou pánví, co uneseš, když seš níž než já, nevadí. Držím na tu nohu, když to jde, povolím. Držím na půl nohu, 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 povolím. A pomaličku pojď do hají, přitáhni si nohy, zase trochu protáhni záda, jížďový svaly. Tak, ještě jenom zapřu nožičky a jo, zvedni, zvedni. Zvládne přitáhne nožičku sem. Když to nejde tady ten svik, můžete klidně jet i se zádičkama opřenýma a přitáhnout si tu nožičku, jo. Když to jde, můžu se zvednout o patro vejš a nechám makat víc svalů. Nadechnu, vydechnu, nadechnu, vydechnu, nadechnu, vydechnu, nadechnu, vydechnu. Pomaličku, pomaličku, pouštím, pouštím, pouštím. Pojď druhou, rozhybem kyčel. K sobě, od sebe, kdo zvládne, aspoň klidně zase, když seš 1 cm, úplně super, ty svaly stejně trochu zaberou. Buďte tak vysoko, jak se unesete, jo? A nebo když jste pánví opřený a ještě stačí hýbat tou nohou vám úplně v pohodě. Nechte to tak, jak to cítíte. Dneska pojedeme trošku díl, viď? Když doba je potřeba po 10 minutách utýst, tak mi ho utečete. A 4 a 3 a 2 a jedna, povol, povol. Tak, trošku zadní strany, přední strany, boky jsme taky trošku sjeli. Bříška ještě je sjeden, když jsme taky trošku makali. Nechám na vás, kdo můžete, nadzvedněte hrudník. Jenom pozor, když víte, že jako nedokážete moc nadlepit lopatky, klidně ten svik dělejte s opřenou páteří i s hlavičkou. No. Zvednu jednu nohu a si ji dám těsně na židli, vrátím. Jo, chci se tam dotknout a zkusím, aby mi ten krk nepadal. A mám široký ty lokty. Jo, vytahuju, nadechu, vydechu, mám krásný krční páteř prodloužení. Nic se tady takhle nervu, jo? Tak, můžeš jít s jednou nohou, kdo zvládne, může jít zase oběma. Nebo si ty nohy jenom vyměňte, pojďme zase takovou sérii, kdy chci dotknout se trošičku té židle. Kdo necítí břišní svaly, odsouvejte se trošku dál, jo? Komu to stačí, nemusíte za prvý mít zvedlej hrudník, za druhý nemusíte v obě nohy. Můžete jít po jedný, jo? 4, 3, 2 a povolím. Uvolním, hájám si, nadechnu, vydechnu. Kdo chce jde na druhou nohu, kdo chce jde znova obě, jo?
nebo se ty nohy průběžně vystřídáte, pojedem 20, jo? Že 18, šup, 17, šup, aha, zase to bylo 15, a výdech, a 14, a výdech, a 13, a výdech, a 12, tak když takhle se jeď klidně pomalej, a když neuděláš 20, nic se neděje, jo? Hlavně, že něco jedeš. Jedeš tak, jak můžeš na své hranice a ty hranice vlastně každý den posouváme. Každý den uděláte o něco víc nebo o něco rychlejší. Běh, sprint, tempo, i kdybyste u toho jenom seděli. To tělo si to zapíše nikam a zase je to lepší. Tak a ještě? Tak ještě 8, jo? Jsem spočítala, viď? Nepočítám, tak mě hlídáte. Maximálně si uděláte víc nebo méně, no. A ještě 4 a 3 a 2 a 1. Tak, zadní strany jsme protahovali, trošičku zádička jsme protahovali, pojďte trochu hrudník. Dáme si dlaně nahoru na židli, odcouvám zadečkem a zatlačím hrudníkem dolů, protáhneme si paže, prsní svaly. Zase přední stranu dáme jen trošku záda, břiška, dejchám si, chvilku zůstanu. Tak a pomalinku ještě vrátíme, zapřem dlaně, zvednu sem, tak a jenom pomaličku na vysoké špičky a ještě se odstrčím do zádu. Břiško vtáhnu a pojď ještě na chviličku do tělpu. Dáme sem takový ten závěrečný zahříváček, kdo potřebuje zase sedí, jenom to odstrkávání. Odstrkám, odstrkávám a rozběhám, rozběhám, jo? Rozběhám, rozběhám, odstrčím, odstrčím. Dá se nějaký kardio třeba ještě dáte přes ten den. Třeba pojďte zase na procházku nebo na kolo. My co máme ty malé děti, my toho kardia na procházce fakt moc nedáme. Ale obdivujeme každý kvítek, tak to poznáváme trošku jinak. Ale tempo fakt nemám na procházce. Takže vy co máte možnost vyjet na kole, bez toho aniž byste pořád něco jako opravovali, šťourali, nebo podávali bytí, nebo kávesničky, tak si to moc užijete. Tak, vy co máte, trošku zaběháte tady se mnou. To tak je trošku jako ošizený, chodajte věmy a budete obdivovat broučky a další věmy přírody s těma malýma dětma. Vidíte to vlastně těm, jejich očima. Musíte na tom hledat ty pozitiva. Se vám, ty děti vám často ukážou věci, které vy nevidíte. My na ně vidět nechceme. Tak, 4, 3, 2, stop. Zase jdeme na protažení jižního. Kotník na stehno. Půjdu dolů, dolů, chviličku držím, držím. Dýchám, dýchám. Já už udělám takové závěrečné protažení. Na přání. Já se ráda, když mi něco napíšete, že se jako něco přejete. Tak. A kotník na stehno. A zase jdu dolů. Stáhnu ramínka, vytahuji páteř, schovám bradičku a když jenom tak dolů, jak ti to půjde. Jo? Dýchám, dýchám, klesám. Tak a pojď chviličku, už trošku bude pracovat to šikmý bříško. Dá se dělat tenhle cykl, se jí sedí na té židli, jedu po noze, vytáhnu páže, se chce dopnout loktu, kouknu na dlaň a vytahuji do strany. Tam, kam mě pustí těličko, dýchám, kdo má problémy s krkem, kouká dolů, kdo může, kouká nahoru. A pomaličku, pomaličku, já se jdu na druhou a za chviličku nechám, prodýchám, protáhnu, dýchám, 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 stáhnu ramínka. Takový nejzákladnější protažení, který by mohli jsme dělat každý den, ideálně i měli, je protažení těch zadních stran stehen. Což je jakýkoliv ohnutí, přitažení v sedě, v leže, ve stoje k těm nohám. A protažení kyčlí, zad. Pojď hodně ohnout dolů, hodně s nohama od sebe. Takový fakt rychlej stretching, aspoň pro ty, co opravdu nemají čas se věnovat tomu protažení, tak aspoň ty 2-3 minutky tady ohnu, ohnu, přitáhnu k jedné noze, špičku mírně vtočit dovnitř, ať se protáhne trochu i lítko, dýchám si, chviličku zase zůstanu, aby to nebylo švih, švih na jednu, na druhou stranu. Dýchám, dýchám. Ty zadní strany, já to opakuju asi všude, na všech, neustále na lekcích jógy, že ty zadní strany steher, i ty členy nám velmi, velmi ovlivňují, jak na tom je naše, jak je na tom páteř, jak na tom záda. Že chvilku držím, držím, dýchám. Chce si povolit i ty svaly kolem nohou, kolem dolních končetin. A když už to máme takhle hezky od sebe, zkus na chviličku jenom přenést váhu, ať trošku protáhneme i ty vnitřní strany, jo?
pozor, tady kolem zase nejde před prsty, nezvedám chodidlo, ukotvený, hezky mám ty periferie. Vždycky ty opory hodně, hodně na ty se soustředit, jak tam máme chodidlo, jestli se tam nepropadá ta klenba, jestli koleno je správně nad kotníkem. Dejchám, vytahu z pasu a mi tady se nechci hroutit v hrudníku, chviličku držím tak, abych cítila protažení na vnitřní straně stehen, jo? Tak, kdo ještě má chvilku času, tak se posadíme, chytíme hlavičky, vytáhneme se, bradu přitahnu, hlavně pokud teďka zase pracujete u počítače, protáhnete hezky šílový svaly, bradu přitahnu, lokty zbalím, chviličku dýchám, tlačím jemně do té hlavičky, nadechuju, vydechuju. Kdo si chce dojít až někam mezi nožičky, to je takový výživný, a protáhnu všechno kolem té páteře. Brada tady důležitá, pořád tlačí do hrudníku, tady mi hrozí dobře, rozumíte určitě, když tam mačkám všechno na tom krku, to je výborně rozumět. Vytáhnu, ideálně u toho vy nemluvte doma, když cvičíte. Tak a pojďte oušku k jednomu rameni, druhou ruku tlačím jemně směrem dolů, vnímám, jestli cítím napětí, ono to napětí jde až opravdu k těm svalům, co jsou na lebce. A můžete cítit krk i rameno, ten deltový sval. A pomalinku vyměním a se chytím, tak jak došáhnu. A druhou a taky a uvolním ty šílový svaly. Prodejchám, ať máte dneska krásný dlouhý krk. Tak. A přece jenom to počítače jsme hodně jako tak divným postavení. Ta hlava je taková vyosená dopředu, tak zkuste ještě maličko. Jako když si chcete chytit tady tu jemnou kůži, tak ji malinko stáhneme, jako když si chceme úplně vyhladit rázky na krku. A maličko vytáhnu bradičku nahoru, můžu tam vytáhnout tu čelist. Opravdu cvik i na tu druhou bradu, jeden z těch, který jako pomáhá údajně. Vyretušovat to, co tam máme, tak já na vás udělám pořád jako hezký ksicht. Že ten pysk chci vytáhnout před ten horní. Dýchám. Napínám. Povolím a můžu i do jedný a do druhý. A pořád, jako když si ten sval tady chcete natáhnout, tady mám taky pocit, že si chceš našplíchat parfém. A na druhou taky, jo, stáhnu malinko si tu kůži, ono čím víc jí tady trochu napnete, není to jenom takový odložení těch prstů, ale fakt si trošku napínám tu kůži, že ty svaly a ty šlachy a ta kůže, to je taková tenonka, ale měli byste cítit tady příjemný protažení. Tak uvolním a pojď zase uvolnit ramena a mějte krásnou sobotu a zítra zase tady. Já vám upřesním pak čas, jestli to bude stejně, tak vám dám vědět. Děkuju. Tak a jdeme na snídaní. Hurá!